A teď ruku na srdce, jak často čistíte pejskům zuby? My se snažíme Majdě každý den, ale neříkám, že vždycky se to povede. Na čištění zubů používáme olej na zuby od Ekopec. Jde o 100% přírodní péči, která nejenže čistí, ale taky má zklidňující účinky na dásně. Navíc je protizánětlivý a pejskovi pak nádherně voní z pusy. Díky té vůni naštěstí nepoznáte, na čem si šmakoval na procházce. A že to někdy není nic vonavýho, asi víme všichni. Čištění zubů asi nebude někdy Majdulky nejoblíbenější disciplína, ale je to potřeba. A Majda moc dobře ví, že jí potom čeká velká odměna, na kterou se vždycky těší. Takže pokud hledáš přírodní péči, která funguje pro svého pejska, ať už je to na zuby, uši, oči, anebo klidně na klíšťata, mrkni na Ekopec. A se slevovým kódem MAJDA7 budeš mít 7% slevu na celý nákup.